tady byly ty škopkový, jo? Takže teďka stojíš tady u škopků a u konopníků. Venca není doma, bohužel. Takže tady řádili. Tady řádili. Tak. Nacházíme se na návsi v Hošticích. Přecházíme. Tady je ten kostel velebnosti. Velebnosti svítíte. Jo. Tady už je finální ten. Tam běž až před tu bránu, běž. Běž tady tudy, no. Tady tudy běž. Tak. Teď se nacházíme u místního národního výboru. A tady co to bylo jako ten? Jak tady bylo, to bylo ostovné? Místo, ne? No tady měli tu kancelář, ne? JZD. A výbor tady byl, ne? Tady. Jak tady procházela tamta, ne? Jak no, jak nesla to, ne? Ty pozvánky na svatbu, ne? Jo, no. A tady seděli ty dvě, ne? Jak tady jim to dávala, ne? Těm babkám, ne? Jo. Poslal se před bránu. Musí stěžovat. To není zaplacené. Evíku! Teď tě pustit. Nenabíraj. Nenabíraj. Ne. To vesnice, no. Vesnice. Pecka. To je pecka. Tady přijeli liberečáci. Koukej, Kájo. Jo, to je ten jelen. No. No. A tady jela ta bába na tom, na tý posteli, ne? Tady jela. Tady dolů. No, takhle dolů, ne? Jo, tam, no. Tak to je zatím vše.